Jsem Miloš Slaný a pracuji v Meoptě jako produktový manažer. Rád bych vám představil puškový dalekohled Meostar R2 z naší nové řady R2, který představuje tu absolutní špičku, kterou v oblasti puškových dalekohledů jsme schopni dneska nabídnout. Je to dalekohled, který vyniká svou kresbou a je speciálně určený pro lovce ve střední Evropě a blízkém přilehlém okolí, protože lovci, kteří nejčastěji loví černou zvěř, velice rádi mají stejný dalekohled a stejný puškový dalekohled. K našemu velice úspěšnému binokuláru Meostar B1 8x56 puškové dalekohledy Meopta Meostar R2 vynikají zejména rozsahem zoomu, který je šestinásobný, vynikající světelnou propustností, která dosahuje až 94%, velice ergonomickou stavbou, skvělou ergonomií rektifikačních točítek a v neposlední řadě velice inovativní technologií osvětlení záměrné osnovy.